Dobrý den, vážení diváci, vážení hosté. Nazdar, zase a bratři. Dovolte nám, abychom vás ještě jednou uvítali na tomto župním sledu župy Středomoravské Kratochvílovy hranicí. Podatelem je tělocvičná jednota Sokol Hranice. Tělocvičná jednota Sokol Hranice byla založena již v roce 1887. V období německého úpadku českého obyvatelstva. Z tohoto důvodu bylo první snahou hranických sokolů ukázat mohutnost a sílu českého národa. Bohužel, i když je Sokol především tělovýchovnou organizací, nebylo v hranicích, kde cvičit, a až roku 1928 byla v hranicích postavena sokolovna, která i přes velké utrpení, které prožívala za okupace během druhé světové války, stojí v hranicích dodnes. Vážení hosté, diváci, cvičenci, sešli jsme se zde, abychom oslavili velké výročí všech Sokolů, 150. výročí založení Sokola. Hranický Sokol má navíc důvod další oslavy. Je to 125 let, co byl v Hranicích založen Sokol. Protože ne všichni naši spoluobčané zhlédli cvičení na 15. Českokolském sletu v Praze 5. a 6. července, organizují tělocvičné jednoty svá místní vystoupení, župní a krajské slety, aby na nich sokolové předvedli, co se za období nácviku naučili. Tak to byla první výstraha.
dnešní, to je marné, jsou blahodárné a věčné, výrobky mléčné, to je marné, jsou blahodárné a věčné. Odstupte a opakujte po mně. Skřítkové tesaři, vylezte z mechu. Skřítkové tesaři, vylezte z mechu. Chopte se náčiní, postavte střechu. Chopte se náčiní, postavte střechu. Šupidupidu, prast, dva, tři, rup, pít mužík pracuje. Šupidupidu, prast, dva, tři, rup, pít mužík kutá. Šupidupidu, jedni nebo du, všechno krásně zpracuje. Šupidupidu, prast, dva, tři, rup, nebo tiskem vrtá.